Čauky mňouky. Na britské ambasádě bylo pěkně dusno. Ivka se jako hrdinka přihlásila o roli kapitána, no a získala za to nemalou výhodu. Jak to ohodnotí soutěžící, která má ke všemu co říct? Ivko, docela se nám líbí vaše odvaha. Co kdybychom dali Ivce nějakou výhodu? Ale jakou? Co říkáš právě na to, že ona dostala velikou výhodu v tom, že si vlastně jako první mohla vybrat celý ten svůj tým. Mě tohle ani nějak jako nezarazilo, protože mě bylo celkem jedno, kam se dostanu, protože já znám svoje kvality, svoje možnosti. Já jsem se okamžitě zamyslela, co to je za lidi, s kterýma já jsem a co budu dělat pro to, aby jsme vyhráli, protože já jsem velký týmový hráč. Takže pro mě to bylo v tu chvíli rozhodující, co kdo tam bude dělat a hlavně, aby jsme se domluvili, protože třeba z Betty není úplně jednoduchá domluva. Ona si hodně vlastně chce dělat to svý, hodně tam tlačí svoje názory, když se to nepovede, tak dokáže to svést i na druhýho, takže to už mám jako vyzkoušenou v těch týmech, ale na druhou stranu zase se s ní docela dobře pracuje, protože ona dělá ty mikrověci, které mě úplně třeba nesedějí, takže já jsem hned si strategicky uvažovala, tak jako na fotbaláku, tam jsem říkala, hele, a co nevydávě, ať vydává, Betty je hezká, umí dobře česky, nenaštve ty fotbalisty, ty tam přijdeš a začneš tam acit a můžeš ty chlapy odradit, jo. A nyní si vyberete barvu svých týmů. Kdo bude vybírat první? A co? Jak by? No tak. No dobře. A co? Vyřazení. Už. Kdo myslí, že právě naopak takovýhle myšlení nemá, že právě třeba furt se jako šťourá v té minulosti a na základě toho právě třeba potom následně může doplatit na to, že vlastně se nedokáže, jak bych to řekla, jako odříznout od toho, že něco se stalo, už s tím nic neudělám, tak a teď jedu znova.